Dobrý den, přátelé. Tak jsem zase tady. Kdo mě nezná, jsem Teravír. A dnes se vydáme do Ostravice, kde si povíme o tajemném duchovi. Tak pokud chcete, pojďte se mnou. Už je to nějaká doba, co se v řece Ostravici utopilo malé dítě. Jeho matka ztrátou svého dítěte dočista zešílela. A není se čemu divit. A bylo zrovna léto a lidé byli na poli. Jen onu nešťastnou ženu nechávali doma. Neboť by jim stejně nepomohla a jen by jí museli hlídat. A jednoho dne, když se tak lidé vraceli z polí, zjistili, že žena zmizela kdesi v lesích pod Lysou horou. Hledali ji, ale nenašli ji až po pár měsících. Zemřela vysílením. A od té doby se na Ostravici začalo zjevovat strašidlo. Jednou, když tak šel Hajny z Lysé hory, spatřil před sebou ženskou postavu, celou v černém. Srdce rývně křičela a krčila se, jakoby ve velkých bolestech. Hajny se vylekal a vystřelil po ní. Žena se v tu ránu rozplynula jako pára a zmizel. Lidé se pak Hajnému smáli, když jim to vyprávěl. Ale brzy se po okolí začalo po nocích ozývat ono ženino srdcerývné kvílení. A lidé se začali bát. V noci se lidé zamykali ve svých obydlích a ven by je nedostalo, i kdyby peníze z nebe pršely. Vše se pak ale tak nějak samo vyřešilo. Jeden sedlák měl psa a ten trpěl jakousi bolestivou chorobou. Pes každou noc pobíhal po lese a bolestivě kvílel. A kvílel tak strašlivě, že se o tom začalo mluvit nejen v Ostravici, ale i ve Starých Hamrech. Psalo se o tom v novinách a vysílalo v rádiu. A všichni onen bolestivý řev přisuzovali právě oné matce, jež o dítě přišla a zešílela. A pak sama o život na Lysé hoře přišla. A teď po nocích v lesích straší. Ale prý to nebyla ona, ale právě ten pes. A když sedlák zjistil, že je to jeho pes a že je nemocen, nechal ho utratit a od té doby duch zmizel. A už nikdy ho nešlo slyšet. No, přátelé, já nevím. Onen kvílivý zvuk by se dal přisoudit onomu nemocnému psovi. Ale co ten Hajny? Ten přece viděl onu ženskou postavu v černém. Tak kde je pravda? No, sám, přátelé, nevím. Ale já jen vyprávím, co vím. A pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát prosím like. A odběr mě také potěší. Děkuji vám, přátelé.